Ty lidi, dneska jedeme na osobáku a osobák se rozjede za 3, 2, 1, teď. Tedy už jedeme. A teďka bude křižování s rychlíkem naproti. Hezký zastavení máme a v dalším, teďka vám to střihnu, uvidíme, jak prostě ještě se rozjede rychlík. Dobrý, takže rychlík už se rozjel, svítějí mu hezky reflektoři, nevím snad mluvit nebo co. Dobrý, tady už přijíždí nám na tamtu kolej, protože tam teďka přijede na tu druhou, přijede to Desiro. Dobrý, a Desiro už tedy se rozjelo a Desiro už je tedy už odjelo. No. A hezky se vykřižuje s rychlíkem. Dobrý, Desiro zastavilo. A teďka za chvíli pojede ještě rychlík. Řeknu vám ještě řazení toho rychlíku. Ačko, Bčko, BMZ a v čele brejlovec. A tedy, jelikož už se nám rychlík rozjel, tak rychlík už odfrčel, ten zase, počkejte, on teďka zpomaluje, tak tedy rychlík už si přijíždí na první kolej a ještě Desiro zase přijede vedle něj a už zastavuje, teda ještě ne. Tady teďka se nám rozjede ten osobáček a už nám frčí pryč. K tomu hlavně, ať se o to neškrtne. Jo, dobrý, tak to se neškrtne. No, ale jako jinak těsně to mám. Dobrý, Desiro bylo. To už zastavilo, takže dobrý. Ale teďka se rozjíždí rychlík který jede už zase na tu správnou kolej. Tam jel jenom mimořádně, protože ještě jelo tam pak Desiro. Jede si hezky narovnou. No, dobrý, a tady už frčí Desiro zase tam k rychlíkovi. Tak bude hezky vidět, jestli si to škrtne nebo ne. A neškrtne, což je dobře. Takže tady z toho videa se s vámi loučím a doufám, že se vám video líbilo. Pokud jo, tak dejte like, ale jako děkuju, že jste se dokoukali až semka. Máme tady vedle nás ten rychlík a osobák, takže čau.